přírodovědné exploratory. Projekt Přírodovědné exploratorium byl pro nás naprostou revolucí, protože díky jeho realizaci se pod starým názvem, tedy pod Hvězdárnou planetariem Brno, objevil nový obsah. My jsme nyní centrem, kde dochází k průniku vědy, umění a vzdělávání. Popularizujeme přírodní vědy, především pak z neživé přírody. Také velké vědecké projekty, které se začínají realizovat na území města Brna, což je například CEJTEC nebo Mayo Klinika a mnohé další. Výsledkem je, že zde na Kraví hoře vznikla moderní budova se spoustou unikátní audiovizuální techniky. Řekl bych, že jsme v tomto směru nejlépe vybaveným sálem nejen ve městě Brně, ale určitě i na Jižní Moravě. Vlastně oceňují to i naši návštěvníci, protože k nám chodí nyní aktuálně zhruba dvakrát víc lidí než před tu rekonstrukcí a za první půlrok nás navštívilo 70 000 návštěvníků, což teda překvapilo i nás, tobě autory tohoto projektu. Co je také pro nás důležité, že díky rekonstrukci jsme začali získávat další evropské dotace. Například chystáme digitalizaci projekčního sálu Velkého planetária a některé další v uvozovkách menší projekty.